Takže poutkání přední kopaní na Chalupice, trenér hostů, pan Káhle. Rudo, jak jste dneska viděl ten utkání? Prosím tě. Jako vrdě tě mám rád. Já jsem hrozně zklamaný. Zklamaný z výkonu rozhodčích. Já to nebudu schovávat, když tak to pak vystříhejte a to tam dávat nemusíte. Jo. Já jsem schopný skončit z fotbalu a opravdu se na to zaměřit. Já si myslím, že ty věci, které to ovlivnily, je to jasně, je to 3-0, tady jsem to slyšel od nějakého fanouška. Já říkám, že si myslím, že jsme horší nebyli. To je jedno, vy jste ty góly dali, nebo Kopaňa ty góly dala, my jsme je nedali. Měli jsme na to stejné šance ze začátku, na druhou stranu nám nebyl uznaný gól na 1-0, ten zápas by se vyvíjel jinak, vy jste mohli dát v 10. vteřině gól a vyvíjel by se taky jinak, ale nicméně jste ho nedali, my jsme ten gól dali, byl nám mávnutej offside, jdeme sami na bránu, je nám mávnutej faul, kdy přitom stojíme před hráčem, na druhé straně dostaneme prvního góla, po podobné věci a není to písknutý, je to jedno, proměnili jste to, říkám, já s tím spokojený, jsem spokojený s klukama, jak hráli, samozřejmě bez gólu se nevyhrává, takže to nemůžu zase jako říkat, že jsme si tady zasloužili vyhrát, vůbec ne, jako Kopaně na dobrý manšaft, já si myslím, že jsme byli minimálně vyrovnaný a já jsem s tím spokojený, jak jsme hráli i bohužel na tom hřišti. Takže vidíš vinu, v našem utkání vidíš na straně rozhodčích? Určitě to ovlivnilo, já nebudu říkat, že jsme prohráli kvůli rozhodčím, prohráli jsme kvůli tomu, že jsme nedali góla a udělali jsme ty chyby, které jsme udělali, pokud nám přes hlavičku je hráč, který měří, já nevím, 1,70 m našeho gólmana, tak za to rozhodčí nemůže samozřejmě, ale je to tam ve mně, bo je to tam, to je jedno, je začátek sezóny, já si myslím, že to nepotřebuje nikdo, ani nebudu obviňovat Kopaninu, že by v tom měla nějaký úmysly, je to třeba prostě, je to škoda, že si myslím, že jinak ty rozhodčí nechybovali, ale udělali třeba 4 chyby, z toho 3 ovlivnili zápas, ale je to jedno, je to první kolo, já jsem sice měl napsaných 7 bodů z prvních kol, 3 kol, takže už to nesplňuje, takže třeba mě odvolají. V poločase si střílel brankáře, to je taková netradiční věc, zklamal tě v prvním poločase tvůj gumon? Jako určitě, David je hrozně poctivý kluk, má trošku, bych řekl, problémy se soustředěností, udělali jsme teď mladýho kluka 97. Přemýšlel jsem, jestli ho tam dá, na druhou stranu David si zaslouží za celý léto, byl s náma na soustředění, odmakal to na tvrdých placech, tak si to zaslouží, aby chytal, že ani jsem nebyl přesvědčený, že by ten Adam mohl dělat jedničku, ani nejsem o tom, dneska sice odchytal lepší zápas, ale je to poločas. Chtěl jsem to zkusit, myslím si, že ve druhé půli chybu neudělal, i nohama hrál možná o trošku jistějiš. A pro nás je hlavně problém s centru, který samozřejmě Kopaňa tím, že to kope Poláček a máte tam kluky, který jsou důrazný, tak v tomhle nám ten golman nepomohl v první půli a smrděli z toho, i víc gólů jsme mohli dostat než 4. Proto se ho vyndal, ty centry? Určitě no, centry a jistota těma nohama plus výkopy, pokud to roztočí někam pomalu za sebe, tak se z toho nedá založit nějaký rychlejší protiútok, protože dneska jsme to museli trošku zjednodušit tu hru, i když jsme ji nezjednodušili tak, jak bych si představoval, ale jasný, že jako když jim řeknu zjednodušte to, tak to všichni ve 20 letech nepřerušejí, nebo nezměnějí tu hru, když mi 2 roky učím nějakou, aby hráli. Koupili jste útočníka, Chryse, Stempa, měl tam šanci, kdyby tohle to asi proměnil, tak samozřejmě vedli jste 1-0, ale taky to mohlo být trošku jiný. Určitě, tak kvůli tomu jsme ho kupovali, já jsem s ním spokojený, zatím s tréninkama, s přístupem gólu jsem čekal o trošku víc, na druhou stranu je to 95, takže si myslím, že ty góly přijdou jako z pesetám, nesmí to, já myslím, že na něm to známky nezanechá, že si myslím, že ty góly nám střelí. Chalupice, loni 7., takže poslední otázka, kam směřujete? Tak jestli budeme ztrácet body jako dneska, tak budeme rádi, skončíme. 8. jsme nakonec skončili, když jsme byli celý rok 5., 6., že jsme ztratili pak nesmysly body, ale já jsem říkal, chtěl bych být na bedně, jako znáš mě, že nesnáším prohrávat, tak když u toho budu ještě, tak bych chtěl být nahoře, samozřejmě nevíme, jak budou vypadat manšafty, že je to furt dokola Zličín, Stříčkov, nevíme, s čím přijdou, jako že jo, vy tam budete nahoře, Královice, Uhelky asi. Třebo Ratice, takže jako myslím si, že letos ten Třebor bude dobrý a těším se na něj, takže mě tohle to trošičku zklamalo, ale říkám, znám ty rozhodčí, jak třeba to neudělali schválně, jako se trošku spletli. No. Rudo, prohrát na půdě mistra úřadujícího, snad to nebude na odvolání, držíme palce do dalších kol a těšíme se na další setkání. Dík, já taky, vás mám rád. Děkuju.